nejstřeženější věznice světa. Je to nejhorší sexuální násilník vůbec. A trestanci, kteří nepřestávají myslet na útěk. Úplně jsem stuhnul. Musíme je dostat venku, by mohli někoho zranit nebo zabít. Byl to šok. Myslel jsem, že mě ti chlapi zabijí. Nevěděla jsem, co bude dál. Extrémní útěky z vězení. V sobotu a v neděli v 21.35 na CS Mystery.